Krásný dobrý večer, přátelé, je tady neděle, 21. hodina a to znamená stream s hostem a tím hostem je dnes pan František Kubásek. Dobrý večer. Dobrý večer, Ksavere. Rád vás tady vidím, mistře, po dlouhé době. Jste tady dlouho nebyl? 3,5 roku, tak já si myslím, že naposledy po amerických volbách, posledních 2020. No vidíte, tak jsem rád, že na to došlo, protože my dnes budeme mimo jiné také zvát na jednu vaši velmi zásadní akci. Pro mě zásadní bude. Pro vás zásadní bude a já doufám, že pro celou veřejnost, ale to si ještě necháme, jo. Kafíčko, tak uvolněte se, jo, jak se říká, já totiž musím na začátek, ne, že musím, chci říct jednu věc. Ještě jednou poděkuju, přátelé, pan Kubásek to vydrží chvilku. Ještě jednou poděkuju za to, co se dělo tady v pátek na streamu a také během víkendu, protože víte, alespoň vy, co jste tady byli, že všechny páteční donaty na streamu a také to uděláme i s těma dnešníma, tak se vlastně díky dohodě XTV dávají bokem, jo, tak trošku a budeme podporovat akci Artur. Možná jste to viděli, byť by tady byl jediný člověk, který by to neviděl, tak to všechno zopakuju. Arturek je chlapec z Jižní Moravy, který má 5,5 roku a hledá se pro něj vhodný dárce kostní dřeně. Pokud by se to nemělo povést, tak ho bohužel čeká jenom několik týdnů života. Podívejte se na fotky. Toto je ještě před rokem fotka Artura, no a taková situace je teď. Já zaprvé moc poděkuju vám všem, kteří jste se do toho s náma pustili, řeknu průběžný stav věci. Teda ještě důležitá okolnost. Jo. Tady ten chlapec, což možná jsme to už měli vyprovokovat dávno pro ty dárce kostní dřeně, aby se šli registrovat, ale no, tak aspoň teď. On ten chlapec totiž je synovcem Petra Macinky, našeho kolegy a kamaráda. Jo. No a řeknu vám průběžný stav. Představte si, pane Kubásku, jo, v pátek jsme to tady vyhlásili a ty peníze, co jsou na transparentním účtu během víkendu XTV a tady na streamu, i včetně toho, že XTV doplácí ten rozdíl, který si strhává YouTube, jo, tak já řeknu průběžný stav. Dostal jsem SMSku od pana vedoucího chvíli před začátkem vysílání. Stav 143 tisíc se vybral na streamu a 123 tisíc od pátku na transparentním účtu. Na transparentním účtu XTV to má tu výhodu, že z toho nikdo nic nestrává, ale to hlavní je, že můj stav je 4 lidi. 4 lidi se díky tomu, že jsem do nich učel, jako piliňáky, jo, už registrovali a půjdou do toho registru dárců kostní dřeně. To je věc, která nebolí, která trvá 5 minut. Jo, je to různě po republice www.kostnidřeň.cz. Tam jsou ty důležité informace, jakože například vám musí být mezi 18 a 38 lety života, že musí ten člověk být relativně zdravý a tak. 4 lidi jsem od pátku přemluvil. 4 lidi. Tak to je to nejdůležitější. Pokud znáte někoho, koho byste mohli požádat, tak ho přemluvte taky. Psala mě jedna dáma po pátečním vysílání, že přemluvila svého syna a syn, že přemluví svoje spolužáky na střední škole. To je úplně super. Vesnický dezolát, já jsem taky věkově mimo, ale jinak bych šel hned, ale to je těžký. Nicméně ještě jednou řeknu, že ty peníze, co se vybrali, tak sedneme si na to asi zítra i s panem Macinkou, i když je to pro něj velmi těžký, a budeme se snažit nakoupit reklamu na nějaký ten facebookový status, no aby se to dostalo k co nejvíc lidem a oni se šli registrovat. No. Pane Kubásku, promiňte, musel jsem to říct na začátku. Tohle je důležitý. Je to důležitý, že? Tohle tady nejde zdaleka jenom o něj. Tady jde o ostatní. No, jasný. No. Můj známý si tím prošel léčbou rakoviny kostní dřeně. Že? Doufám, že to říkám dobře.
Ne, leukémii, pardon. Leukémii a tento, není to sranda. Tento chlapeček, to má ještě tak komplikovaný, není to sranda, no. A kolik vám je let? 34 necelých, zapadám. Myslím si, že ta stránka bude jedna z prvních, kterou navštím po návratu domů. Kdybych vás mohl poprosit, kdyby mi bylo tolik, kolik vám, to vás jako přemlouvám, pane Kubásku. A vy jste dobrý člověk, to uděláte, ale čárku si za vás můžu udělat já potom. Podívám se určitě. Byl byste můj pátej, šestej bude kolega Pepa, ten slíbil, slyšel jste to vedle, že to slíbil, technik náš, skvělej, takže bych měl 6 čárek, rozumíte to? A nejenom to, vlastně to, že jste nazbírali přes 100 000 na transparentáku od pátku, znamená reálně dvojnásobek, protože v pondělí tam naskáčou peníze, co lidi poslali během víkendu. Aha. Takže tam naskáčou peníze od lidí, kteří to neposlali okamžitou platbou, od lidí, kteří to neposlali z té samé banky. Takže tam budou velké peníze. A já jsem přesvědčen o tom, a už několikrát jsem se o tom přesvědčil, že my Češi si navzájem vždycky pomůžeme. Jarka píše, dnes zazněla výzva i u Matěje Gregora. Mhm. Vidíte, Matějovi tak ještě zavolám. A toho sleduje hodně mladých lidí. Takže tam to určitě padne na úrodnou půdu. Já to ještě řeknu jednou jenom pro vás, pane Kubásku. Do toho registru jdete, jenom vám udělají vatičkou do pusy, trvá to minutu a už vás nikdo neotravuje. A až potom, když by... Kdyby byla nějaká schoda. Takže, aby se někdo nebál u toho registrování nějaké bolesti nebo něco, to potom jako... Už je to trošku bolesti malé, ale ono se to dá vytrpět s vědomím, že zachráníte život prostě pětiletýho kluka. Takže... Nejenom pětiletýho, pak koukoliv potom i před tím klukům může být i 25, můžou to být vaše vrstevníci. Je to úplně jedno. Tak a s dnešníma donatama, když přátelé pošlete, říkám to otevřeně, tak naložíme stejně jako s těma pátečníma. Ale prosím, hlavně ať jenom v rámci každý svých možností a tak, jenom to berte. No a pane Kubásku, na vás mám teda několik věcí dneska. Já vás sleduju, jak vy, vaše hlavní téma poslední dobou jsou ty dezinformace. Mm-hmm. A já si pořád říkám, já se k tomu neumím nějak prokousat, abych teda zjistil, co ta dezinformace hlavně je a co není. On se tím každý ohání. Ale nikdo mě neumí říct teda odsuď pocuď. Jaké je to teď fázi? Dezinformace je něco pro mě, jako pro progresivisty, jsou dvě pohlaví. Oni to nazývají sociálním konstruktem a já dezinformace nazývám politickým konstruktem. Je to nálepka, která se používá pro informace a pro tvrzení i pro názory, z níž 99,9% skutečně dezinformace nejsou. Protože aby to byla dezinformace, tak by to muselo splnit podmínky, jakože to je například šířeno zcela záměrně a s absolutně prokazatelnou touhou někomu ublížit, uškodit nebo si dát nějakou výhodu. A to nečestně. Jenomže když se podívám na poslední 4 roky, co jsem tady nebyl, tak kdo jiný než vláda, jakákoliv, která byla u křesla poslední dobou, šířila dezinformace s obrovskou mocí, s tím, že cokoliv řekla, bylo automaticky ve všech médiích. Takovou moc nemá nikdo. A protože oni můžou, tak to šířejí a sami se ohání bojem proti tomu, co dělají oni. Já si myslím, že my bychom měli kontrolovat je a ne oni nás. Takže výzvy k tomu, ať někdo kontroluje, jestli někdo, co píše na Facebooku a šíří, je pravda nebo ne, je úplně mimo mísu. Stát má být ten, kdo je kontrolován v tomto případě. Vláda má být kontrolována faktologicky. A zvláště v posledním roce se to fakt nedělo, kdy současná vláda čekala s mnoha opatřeními, která byla nepopulární, než si zvolí sobě pohodlného prezidenta například. O tom bychom se mohli bavit celou hodinu, ale celkově dezinformace je samo o sobě dezinformace. My tady žádný dezinformační vlně v podstatě nečelíme. Jsou tady samozřejmě, já se omlouvám, ještě dílčí věci, dílčí produkty, kdy si někdo opravdu vymýšlí, že to pojmejlech.
jenomže tomu se nikdy v životě nezabrání nějakými zákony a vypínáním nějakých nepohodných webů. Ne, tak na druhou stranu, někdy jsou takový ty řetězový maily, mně to taky občas přijde, jednou za měsíc, kde jsou fakt bludy. Vlastně, jako, že samozřejmě. Přečtu první dva řádky a dřív jsem dělal to, že jsem napsal zdvořile prosím o vyřazení z vašeho... Ne, rovnou smazat to do spamu. No, ale pozor, to, tak jsem to napsal, neposílejte mě tohleto. A paní nějaká mi napsala takhle dlouhý, vy jste prostě provládní a to od nás hned. Ono někdy to funguje i opačně, jo. Bohužel. To je téměř zákonitost, protože jako kdybychom se rozdělovali na tak uzavřený bublinky a cítím to podobně i v té svojí, nebo v těch svých, že cokoliv, kde jenom malinko uhnete od toho plácat se navzájem po zádech, je velká chyba pro ty ostatní a je to velký problém, jenomže tenhle ten problém tady máme, co existuje lidstvo. Akorát prostě ty bubliny nebyly internetové, ty bubliny byly hrad pod zámčí, tam ten chudobinec, tady ta hospoda. Tak jsou ty bubliny prostě vidět, protože na ně koukáme online. Jasně. No a nemůže to být tak, že skutečně ten, on se jmenuje Zdechovský, ten pán, to je europoslanec, znáte ano, ho? Ano. To je Líška Počitá, jako pozor. Tak to já vím moc dobře. Neměl on nakonec pravdu, když říkal, že ta dezinformace je opakem informace. I dezinformace je druh informace. Protože sice není pravdivá, ale je to něco, co se šíří, je to něco, z čeho lidi si vyberou informace, s čím jsou informováni a je úplně jedno, jestli jsou informováni pravdivě nebo ne. Je to informace jako taková. To znamená, definice jako dezinformace, to opak informace vlastně tady vůbec nesedí. Dezinformace je prostě záměrně šířená lež, ale měla by být šířená nějakým způsobem každým, kdo ji šíří záměrně. Ale když někdo se zmýlí třeba, já nevím, najde si špatný obrázek, nebo si blbě něco přeloží v překladači, nebo tomu jazyku moc nerozumí, dá chybně slovosled, tak to je omyl, jenomže jede za dezinformaci mylně a řekl bych dokonce skoro až lživě předkládán. Počkejte, pojďme ještě říct k tomu jednu zásadní věc. Já tak trošku pozoruju, taky u vás na těch streamech a na těch videích, že on, kde kdo, nebo několik lidí, kteří se tím živí, bojováním proti dezinformacím. Ano, ano. A to je takový ten pán, pan Camper. Nejenom Camper, ale jsou i další. Teďkon jako no, kdybych Máca třeba Román a takhle. Tak to zrovna nevím. Ale toto jsou lidi, kteří už byli několikrát při stížení za ucho. Mm-hmm. Při obrovské chybě nebo při lži vlastně. Jo. A pořád to nikomu nevadí. Tak teď slyším, že dostávají ty neziskovky různý prachy. Jak tohle to chodí? Vy jste v tom ponořený, to nám tady vysvětlete. Je to jednoduchý. Ty fact-checkři jsou v podstatě vybíráni na základě toho, jak jsou aktivní, a ne na základě toho, co ve skutečnosti kontrolují. A drtivá většina fact-checkerů, já neznám v České republice fact-checkera, který by fact-checkoval třeba v tvrzení české vlády. Kde by jako někdo řekl, víte, tady před půl rokem řekl něco a teď koná opačně. Jednou malinkou výjimkou možná je web, teď on mi možná trošičku pomozte i diváci, Demagog se jmenuje, jenomže ti mají zase tu výhodu, že si můžou vybrat ty citace tak, aby tomu politikovi přidělili poměr pravd, nepravd a neuvěřitelných informací, aby to sedělo do jejich pohledu na svět. A vzhledem k tomu, že Demagog prvních pár let byl sponzorován i mimo jiné z Bruselu, teď už není, ale byl, tak si dokážu představit i na základě preferencí těch mladých lidí, kteří tam pracují, jak ten Demagog pracuje. To znamená, on si vybere nějakou hlášku podle toho, jak ví, že dopadne výsledek a pak těm lidem přisuzují ten poměr těch pravd a nepravd tak, aby jejich oblíbení politici dopadli hůř než neoblíbení politici. No, protože jinak by museli zkontrolovat úplně každou větu, úplně každého politika,
což není možné. Stejně jako není možné nazvat nějaký web dezinformačním, protože by musela existovat analýza všech webů, které kdy šířily informace, úplně všech. Ta analýza by musela být absolutně podrobná, přezkoumat by musela fakta úplně všechna, která byla tam napsána dále do videí a tak dále. V nějakém přeneseném kontextu by se muselo ověřit, zda měli v tu chvíli pravdu, nebo tušili, že to je jinak, nebo uvedli přesné informace, nebo úplné. A jenom na základě této kompletní analýzy úplně všech médií by se mohlo zhodnotit, že tady tento se mýlí v 0,5%, tady tento se mýlí v 5% a dali bychom červenou čáru třeba 15% a odtud bychom mohli říct, že to je dezinformační web. Tato analýza neexistuje a je prakticky neproveditelná. Proto hodnocení dezinformační web, dezinformace a tak dále, to je prostě konstrukt. To je vymyšlené tak, aby se odstranila názorová konkurence z mediálního prostoru. Tak a pane Kubásku, teď mě řekněte, vy to máte zmapováno a ležíte v tom jako často. Mm. Ti lidi, kteří s tím, promiňte mi, jak to řeknu, s tím šmelí, jo. Mm. To znamená, že dělá nějakého, jak vy říkáte, fact-checka, ale který se zabývá těma polopravdama nebo úplnýma blbostma ve veřejném prostoru, ale někde na to kasíruje prachy. Kdo jsou takový nejviditelnější lidi, na který jako člověk by si měl dát pozor? Tak momentálně. Ten třeba Cemper, tak oni sice na něj poukazují některé provládní weby a tak dále, ale jestli jste si nevšimli, tak on trošičku vymizel z toho veřejného prostoru jako takovýho. V těch médiích nepůsobí jako tvář, nemluví tam těm lidem, když třeba byla nějaká reportáž ve 168 hodinách o tom, že si lidé v referendu odhlasovali, že nechtějí dvě větrné elektrárny poblíž svého bydliště, tak tam nevystupoval Cemper. Oni mu nechali ten jeho web, nechali mu tam ty odkazíčky, protože je to člověk, který v době, kdy byl starosta Kolína současný ministr vnitra Vít Cenzuršan, tak on tam dělal ve finančním výboru. Jo. On tam dělal, takže jako on byl v podstatě pod ním. A vzhledem k tomu, že je to bývalý člen Pirátů, STAN Piráti, takže tam je to názorový propojení jasný a proto mu tam ten odkaz nechají, ať mu tam něco občas přijde ten jeho transparentní účet, nějaký ten dar a tak dále. A teď tady jsou ty skutečně viditelné osoby, kterých si nevím, jestli všímáme, ale je to například pan Roman Máca. To je produkt mimochodem... Roman Máca. Produkt mladého hnutí ANO, který tedy byl chvilku i dokonce hnutím ANO sponzorován, tak nevím, jestli to jako ještě platí. Je sponzorovaný jinými hnutími. Ale například v téměř každé vlastně reportáži, která je o tom, že se tam objeví slovo dezinformace, se objeví pan Roman Máca a chytře tam hovoří o tom, jak takzvaní vlastenci šíří nějaké dezinformace o těch zlých větrných elektrárnách. A teď on do toho kolikrát ještě zamíchá 5G, chemtraily, schválně, aby ty lidi co nejvíc znemožnil. Přitom ty lidi v podstatě nic o chemtrailech neříkali, ale on říká, on to řekne chytře. On neřekne, ti lidé, co kritizují ty větrné elektrárny, tak zase šíří i nesmysl o 5G. A on řekne, jo, to jsou ty lidé, kteří šíří ty fámy o větrných elektrárnách. To víte, někteří Češi skočí na fámy o 5G, někteří na fámy o chemtrailech a ti lidi skočili na fámy o větrných elektrárnách. A on to tak zamíchá, ty lidi vlastně z té diskuze také vyřadí tím, že úplně znemožní jazyk, úplný blbečky. A tohle to takhle běží v té televizi, v té české televizi, v těch 168 hodinách, téměř v každé reportáži právě Roman Máca o dezinformacích. A když ne on, tak Bohumil Kartous z českých elfů. A toho nějak exkomunikovali, ne? To byl František Vrábel, co byl v těch exekucích. Těžko říct, kvůli čemu. Možná kvůli tomu Pražskému inovačnímu institutu, kde byla ta aférka. Já jsem četl, že nějaké v nepořádku finance. Nepořádku finance, netransparentní dotace. Ta neziskovka pražská pracovala s eurodotacemi, což jsme mimochodem jako stejně z půlky zaplatili my. Jo? A minimálně, protože samozřejmě část zaplatili francouzští daňoví poplatníci, část němečtí daňoví poplatníci. Jo, takhle, vy to myslíte takhle. Tak. Jasně. A on tam vlastně prošestroval ty peníze, aniž by dodržoval zákony o dotacích, transparentnost.
pražská opozice stěžovala, že působí strašně arrogantně, neměl vůbec chuť se jakkoliv dohodnout, takže manažerské schopnosti absolutní nula, takže ho vyřadili a vyšetřuje to teďko dokonce oddělení policie pro organizovaný zločin. Jestli z toho něco bude těžko říct. Takhle. On úplně selhal prostě jako manažer, takže dobře, toho odstranil a teďko je prostě hlavní hvězdou Máca. A ten tedy všechno takhle míchá to 5G, aby ty lidi co nejvíc nemožní. A tak to právě funguje, že vlastně ono se hovoří o takzvaných dezinformacích, třeba o migraci, a pak tam přijde pan Máca a řekne, no migrace, pak řekne očkování, covid, 5G a chemtraily. A se smíchá to takhle dohromady ten myšmaš, aby ti lidé působili prostě jako, že, zavolat, jako že prostě mají v hlavě úplně a že mají alobalovou čepici na hlavě a všechno. Aby no, znemožnil. Vy jste už zmínil, pane Kubásku, ty lidi z takzvané, já úplně to nechci jako nějak národovecké, nebo řekaj, jak to říct, no z té scény, jo, co říkají, jsou vlastenci. Jo, taky se to různě nějak bagatelizuje, zesměšňuje a tak. Ale ono často, lidi, kteří se k tomu hlásí, tak bohužel musím říct, že mnohdy jako sám si musím ťukat na hlavu, co jsou schopni říct. Jo. No někdy jo, to je vždycky tak. Ale vezměte, no já vím, ale čemu potom, že jo, ten pan Volný, jestli víte, jo, vzpomeňte si na kauzu, kdy říkal, že se nad Brnem rozhazuje covid. A já to vidím živě, jak stál při té volební kampani před lidma s mikrofonem a říkal, já vím, že se připravují koncentrační tábory. Mm-hmm. Říkal, no a pak jako čemu věřit? To je strašně zvláštní. To je problém, protože to, jak vlastně poslední 10 let funguje mediální mainstream, v podstatě vedlo k těmto produktům. To je vedlejší produkt mainstreamový v podstatě propagandy až, protože každý rok nás mainstream krmí něčím, co se vlastně ve skutečnosti za pár let nebo i za pár měsíců a někdy týdnů ukáže, jakože ten mainstream kecal. Viz migrace, jak nám tvrdili, že vlna migrace do Německa tam prospívá sociálnímu systému a živí to tam ty důchodce. Teď vyšla zpráva, že to celý byla lež, jo. Stejně jako potom říkali, jak například ty covidové vakcíny nejdřív měly účinkovat na 100%, pak na 90%, pak na 80%, pak na 70%, pak to účinkuje rok, pak čtvrt roku, nebudou žádné očkovací průkazy, nebojte, pak musíte mít očkovací průkaz, nebo nemůžete do restaurace a to podobně. Takže se to tak jako neustále se prohlubuje ta nedůvěra v ten mainstream, že bude přibývat lidí, kteří budou věřit těmto, jako je pan Volný, protože zkrátka, cokoliv řekne mainstream, oni automaticky budou považovat za lež. Já to těm lidem nedoporučuji, protože já sám spíš čerpám z mainstreamu, jenomže ono to chce třeba k tomu vždycky přidat něco navíc. Buď kontextuálně přidat jiný článek z jiného mainstreamového média, nebo nějaký článek, který je staršího data a poukazuje na něco, co se teď třeba zapírá a podobně. A nepotřebujete k tomu nějaká tvrzení o koncentrácích. Ale zase na druhou stranu lidsky dokáže pochopit, že někteří jedinci, kteří toho mají nervově takhle, tak tomu mainstreamu už nevěří ani pozdrav. Jo, to je, o tom se taky budeme bavit ještě. Tak já do chatu, pan Kubásku, Petr Tilman nás zdraví, příspěvek na dnešní stream s hostem. Děkuji vám, pane Tilmane, díky. Jirka Majkus zdraví mě a zdraví vás a všechny tady. Četu Lukáš Puverle, dobrý večer všem. Zdravím Lukáši, pamatuju si. Zdravím super hosta a zdravím z Níčepingu. Don Papa vás tady zdraví, jo. Takhle projedu. Výzva zazněla u Matěje, Jarka díky. Vladislav Malý, děkujeme. Zdravím Xavera, přispívá malou částku. Arturovi píše Zita Velehradská. Věrka 8917 249, krása, příspěvek pro Artíka Jindřiška V, skillem Bob M, Marian Mihalo 3 eura, Alexandra Krátká, možná by bylo vhodné poslat nějaké peníze i rodině Artura, nejen koupit reklamu na FB, možná musí doplácet za léky, to bude všechno k diskuzi, paní Krátká mi ovšem budeme informovat. Petr Bacho píše, dobrý večer, zdravím dnešního hosta, děkuji za incorrect.cz, to jsme ještě neřekli, to ten váš web, super streamy a i nekorektní zprávy a živé přenosy z různých demonstrací a
průvodu. Přeji hodně sil a energie vytrvat, píše Petr Bacho. Zuzana K. s dvoukilem, děkujem Zuzano. Jirka, zdraví z Vancouveru, 10 kanadských dolarů. Zdravím z Vancouveru, dnes jsou kanadské zprávy plné o demonstracích v Německu proti krajní pravici, ale ani slovo o zemědělcích a jejich traktorech. Aha. O tom si myslíte co? Jak ty český média neinformovali? Tohle to podle mě je klasické odvedení mediální pozornosti, protože ty takzvané demonstrace proti takzvané krajní pravici jsou reakcí na zjištění serveru Korektiv, který údajně zaznamenal nějakou schůzku politiků AFD a ještě pravicovějších politiků CDU, kteří hovoří o tom, jak legálně nebo legislativně zajistit odsun neněmeckého obyvatelstva, chápu tak, jako zatáhnout za ruční brzdu v procesu islamizace Německa. Což jako za mě, vzhledem k tomu, co se v Německu děje, může být pro mnoho lidí nepochopitelné, ale je to prostě legitimní názor. Chtít prostě zamezit nějak, zatáhnout za ruční brzdu a například alespoň islámské extremisty, kterých má Německo odhadem stovky tisíc, co nejrychleji dostat ze země, než začnou působit na jiné mladé muslimy a motivovat je k dalším teroristickým útokům, nebo jim třeba říkat, že je úplně normální obtěžovat německé ženy. Prostě tam je potřeba opravdu tu ruční brzu zatáhnout. Samozřejmě Korektiv, zde jako zdroj, těžko říct, protože on hodně zmanipuloval kauzu Ibiza v Rakousku, která tehdy vedla k pádu tamní vlády, kdy tehdejšího ministra mladého, už se nepamatuju jméno, ale údajně ho přistihli, jak se chtěl nechat uplácet nějakým ruským oligarchou. Po pár letech si zjistil, že to bylo zcela zmanipulativně sestříhané video, kdy vlastně on tam na konci stejně ten člověk říkal, že tohleto si nenechá zít na triko a že i když byl prostě opilej, tak je poslal slušně řečeno někam do háje. Ale to Korektiv, bohužel, myslím, že to fakt byl Korektiv, doufám, že se nemýlím, tak jako vystřihl, aby to zapůsobilo, takže do toho chtěl jít. To vedlo k pádu vlády, tady chtěj, aby to odvedlo pozornost od toho, že v Německu se dost hromadně, což je na Německo dost nevídané, to není Francie. Francie, tam je kultura protestů, Německo je kultura klidu, jo? Tam jsou podobně klidní jako my. My taky musíme být do ulic. Česká média. No, a česká média to pokrývají tak, že oni to dělají chytře, když byste si vyjel články ze všech médií, tak vlastně vám vyjde, že protestuje proti současné semaforové vládě spousta odvětví. Ale Novinky napíšou, že protestují farmáři. Česká televize napíše, že protestují tito. Jaroslav napíše, že protestují dopravci. A téměř nikdo, neříkám, že vůbec nikdo, ale málo které médium napíše, že protestovalo mnoho odvětví naraz. Teď zpátky k AFD, tam zase naopak to pokrytí bylo zase před demonstracemi, což u blokád těch farmářů a těch dalších odvětví nebylo, až pár hodin před, tady ty demonstrace byly oznámeny několik dní dopředu, při demonstracích a teďkon se dokonce potom o tom informuje i po demonstracích, jaké to mají důsledky a jak je AFD nebezpečná a krajní pravice a neonacismus, jak tu schůzku měli x kilometrů vzdušnou čarou od jiné schůzky, kterou tam pořádali nacisti, že jo, takže to je jasně kolerace, že to určitě není náhoda, že, takže příště si prosím, když budete mít sraz, zkontrolujte, že tam zase 80 kilometrů daleko se neskázali nějaký náckové, abyste pak nebyli v hledáčku a podobně, takže to klasické odvedení pozornosti, teďkon se budou uvádět ty demonstrace proti AFD a proti takzvané krajní pravici. A ty demonstrace proti semaforové vládě budou moci být zadupány informačně do země. Krásně, úplně precizní mediální práce, Korektiv věděl, kdy přesně s tím přijít. A mimochodem, když pak se podíváte někam na video z těch demonstrací v Německu proti té takzvané krajní pravici, tak vlastně v diskuzi zjistíte, že to veřejné mínění je trošičku jiné, něco jiného. Tam Berlín povstal a tisíce lidí a tykon tam řekli, že to by bylo 50 tisíc lidí a v komentářích píšou, to není 50 tisíc jako úplně Němců, jo, nebo vidím tady 50 tisíc hijábů, jo. Takže ono opravdu je dost možný a jako část těch lidí, kteří to pořádají byli, jsou tureckého původu, ono to taky není náhoda. Oni prostě z ulic a z mešit vyhnali ty, které potřebovali vyhnat a oni jsou v tomhletom bohužel daleko
asertivnější než Němci samotní. Tak teď vám tady někdo děkoval, že děláte ty přenosy z některých akcí. Já jsem viděl vás živě před Vysokou školou ekonomickou, jo, když byla kauza Ševčík. A tady na magistrále, když šli takový ti nová generace, jak se to jmenuje, poslední generace? Jak jste měl ten... Jo, na poslední generace, no. Prosím vás, máte z toho jako nějakou už hrůznou zkušenost? Stalo se, že už se někde schylovalo třeba k nějaké potyčce, nebo se baví s váma rádi ti lidi? Bylo tam pár případů, kdy tam vyloženě docházelo k tomu, že tam byly moje gorily a čekali, jestli nedojde k něčemu. Když jsem byl na Václaváku, byla to asi poslední rajchlovina a už tam nepovolili těm spolkům, který jsou pro vládu a mají tam ty ukrajinské vlajky, nedovolili jim žádný prostor, protože vlastně rajchlovci a jejich spojenci tam zamluvili úplně veškeré prostory, takže oni to obešli a zcela legálně tam otevřeli petiční stánky. Ale ty petiční stánky byly petice za, já nevím, za státní seznam dezinformačních webů třeba, jo? A nebo tam byly petice, které pak úplně vůbec nedávaly smysl a pak to zbuchlé zahodili jenom proto, aby tam mohly být. No a já se s těmi lidmi znám, protože oni mě sledují, ta jejich trolí farma u mě na profilu neustále, opravdu oni od rána do večera 24/7 neustále aktualizují facebookovou stránku a jakmile tam dám příspěvek, tak tam napíší nějaký komentář typu a dezoláte a Soroj zase a takhle. Takže jako evidentně nemají co dělat a ti tam stáli, takže mě poznali a když jsem tam prostě přišel k tomu stánku něco natáčet, například když tam byl rozhovor s reportérem České televize a mě překvapilo, že jako Česká televize dělá rozhovor s někým, kdo tam má stánek a je tam 15 lidí a tam jako demonstrace třeba o 20-30 tisících lidí nebo kolik jich tam bylo, jako nic moc, krátká zprávěčka 40 vteřin. A tak jsem to tam říkal a najednou se obestoupili, abych to nemohl natáčet. Prostě postavili se ke mně zády, jako to. Samozřejmě ti největší chlapici tam byli, tak udělali, složili ruce, aby jako vypadali bravurně. A co se mi stalo ještě loni, tak to třeba se natáčel, skončil jsem vysílání, vybila se mi kamera, vybil se mi telefon, stál tam vedle mě týpek, kterého taky znám z těch předchozích akcí, vždycky tam stojí. A takhle se ke mně naklonil a říká, bejte tebou, tak jdu do hajzlu. No. A nic pak. Tak jsem tam stál dál a nic se nestalo. A nebo jsem třeba potkal paní, která tam měla přímý přenos na svůj Instagram a tak já jsem tam něco hlásal a on tam mě poznal, tak hned na mě namířil kameru a možná čekala, že tam začne něco vyřvávat, třeba jako Peterková, protože oni si myslí, že každý, kdo má jiný názor než oni, tak jsou jak Peterková, úřvaní, neví, co mluví, nebo jak ten pan Volný, koncentráky a čipy a 5G, takže tam začne něco mluvit o tomhle. Já si myslím, že jsem jí tam docela jako argumentačně rozdrtil, protože ona se zeptala na Českou televizi a na její objektivitu a pak neměla co říct, tak tu kameru ode mě odvrátila po 5 minutách a odešla pryč. Takže jsou to spíš, nebo třeba jsem chtěl mluvit s nějakými těmi demonstranty s vlaječkami, zjistil jsem, že většina z nich neumí česky a pak tam začala chodit paní z Ilmiket a začala říkat, s tím nemluvte, to je provokatér, s tím nemluvte, to je provokatér, jo, jenom tak ho vystoupila. Oni se mu mluvili dál, mluvili jsme anglicky a on tak jako jediný co, tak začal říkat, že... A to se vás tady někdo ptá v tom chatu na... Že běloši jsou rasisti a takový, tak jsem nevěděl, jako když sám byl běloch, proč to říká. Tak... K tomu se dostaneme za chvilku. No, já teď tady musím výrazně poděkovat Andrea Purpura, kámoška naše pro Artíka, píše a posílá 300 amerických dolarů. To je hezký. Bezvadná, krom toho, že jste poslala i super díky, já jsem to viděl. Andreo, moc zdravíme do Ameriky a doufám, že se brzo uvidíme. A moc díky, tady podporujete skvělou věc, to je jako bez řečí. After in, s 2 kilem díky. Dobrý večer, už je tady máte. Tak, píše Martin Slabý, se na to ptá. Tak co to? Co? Mm-hmm. To je jenom taková podle mě decentralizovaná skupina na Facebooku, oni mají určitě nějakou tajnou skupinu a prostě jejich cílem je nějak jako v uvozovkách obtěžovat nějak lidi s jiným názorem, kteří se vystaví. A to je nějaká internetu. Organizovaná skupina, jo? Jako myslím, oni se navzájem znají, dokonce se znají s reportéry České televize, já jsem je tam potkal, jak se jmenuje ten romský, takový ten,
který tam dělá reportéra v terénu a teď si nespomíná jméno, ale s tím se znají, normálně se s ním tykali, ahoj, a podávali si ručičky, jo. Takže by se kamarádi. 168. Jako romský redaktor? No. Může tam je nějaký, no, no. Ale to nevím, to je jedno. A vlastně tam jednou točili o nich reportáž, jak jsou strašní chudinky a jak je každý nenávidí a všichni je chtějí zabít a tak. A snaží se jakoby v těch komentářích, oni prostě pak píšou ty demente, prostě ty dezolátní, proruské tohle a nadávají a čekají na to, až se naštvete a začnete bejt na ně hnusný taky a v tu chvíli, ježiš, my jsme chudáčci. Jo, něco jako když prostě pes štěká. To je takové to video, to si někde najdete. Psi na sebe štěkají přes bránu, hav, brán se otevře, psi přestanou. Jasně. Jo, tak. A oni jsou takový, že opravdu provokujou, jsou ve spojení s Pavlem Novotným například, ze kterého jde teda poslední dobou velmi velký strach, protože jsem zjistil, protože on se po té střílečce na univerzitě přiznal, že nelegálně držel zbraň. Což jako od člověka, který vyhrožuje Čechům zabitím, je teda poměrně nebezpečná záležitost. Že nelegálně držel zbraň. Mm-hmm. A že sice pořídit zbroják. No. A jako pak to smazal, ale screeny samozřejmě na internetu máme to k dispozici všechno. Samozřejmě to nikoho nezajímá, protože na té správné straně, že jo? Kdyby to napsal kdokoliv jiný, tak už mu zvoní u dveří. Ale to jsem odbočil, Ilmikety jsou prostě taková jako roztříštěná skupina. Oni jsou jako soudružní, ale oficiálně pod žádnou značku nefigurou. Oni mají nějaký ten svůj znak, že mají ten iluminátský trojúhelníček a v tom ty kočičí oči. Zajímavé je, že když ten znak obrátíte, tak to vypadá jako Predátor, ten film. Mm-hmm. Ale jakoby jsou to takový provokatéři, štěkají, nekoušou, možná si nahlašujou, jako téměř každý, jako tady ten progresivista, nesnáší opačné názory, prostě každý je pro ně proruský dezinformátor na základě názoru, ne na základě předvedených faktů. Jasně. Olga Nejmanová, Olgo, děkujeme, zdravím oba pány a malý příspěvek a přidala bych se k názoru paní Alexandry Krátké, zda nepomocí i rodičům. Přednesu to kolegům. Nezapomeňte, že pan Xaver vlastně na začátku streamu říkal, že s panem Macinkou bude setkání. Ano. Takže si myslím, že tam to proberete. Je to jako jasný. Mě teda překvapilo, kolik vlastně přišlo na ten transparentní účet na podporu tady toho. Ale to hlavní, jako je, vy jste to zmiňoval, pane Kubásku, že to vlastně může pomoct do budoucna jako spoustě lidem. To je strašně důležitý. Tak Zuzana Havlásková s litrem, děkujeme. Alena Čermáková, děkujeme. 71 Mareček, nejsem žádný havloid, ale myslím, že Václav Havel se obrací v hrobě. Tak. Nezapomeňte uhradit poplatek za užití jména Václav Havel. Chcete k tomu něco? Tady koukám, že někdo jako posílá tisícovku a za to jsem rád a děkuje mě, takže není záč, jako pokud jakkoliv je moje tvorba pro vás přínosná, tak jsem za to rád, za každého člověka, protože mě to na jednu stranu baví, ale jsem zase rád za to publikum, že tam prostě nesedím sám. Je to strašně super. Děkuji vám, pane Kubásku, za vše, co pro nás děláte, držím palce a samozřejmě i XTV a dalším, kteří to nevzdali, píše Mikrop. Ctirat Weizaitl s Dvoukilem, děkujeme, pane Weizaitle. Držím palce Uzik, díky, Jarda s tisícovkou 392, malý příspěvek na Artura hlavně, ať tě brzy zdrav, to si samozřejmě všichni přejeme. Tak Frepča je tady, jo, dobře, Šárka Kvasničková. Samko redaktor, jo, už to vidím. Ten romský redaktor byl Samko. Jo, dobře. Jo. Šárka Kvasničková, dobrý večer. I já se registruji jako dárce, jako máma se takové situaci děsím. Šárko, to je výborná zpráva to tady. Já to přečtu ještě jednou. Šárka Kvasničková, dobrý večer. I já se registruji jako dárce, jako máma se takové situaci děsím. To je dobrý. Přesně. Dobrý večer, Roman Máca se jeví jako proukrajinský fanatik. Nechybí skoro v žádné diskuzi s přáním smrti ruským vojákům, za mě odpad společnosti. Mě jak unikl ten Máca, píše Daniel Vahala. Jako upřímně, mně prostě přijde jako z každé strany absolutně uchylné dívat se na válku jako na fotbalový zápas a na ten počet mrtvých lidí koukat jako na skóre a dneska 3 mrtví a dneska 5 mrtvých. To je strašný.
To jako jestli chci jako fandit, jak jdu na Spartu nebo na Slávy, na hokej nebo na Kometu a nebudu přece fandit tomu, kdo koho víc zabije, to mi je úplně šílený. Miroslav Janko, bohužel mi 50, tak aspoň trošku peněz a vše dobré chlapci i v rodině, díky. Petr Komínek je tady, s kýlem, díky Petře. Svisel? Dobře? Svisel, ano. Svisel, zdravím, odvádím studentský desátek, je to sranda, díky. Donela H s dvoukilem, taky díky. A Jarda Zachy 499, dobrý, něco málo pro Artíka. Pojďme teď říct o té vaší důležité akci, kterou budete mít 31. tohoto měsíce. Ta akce je důležitá hlavně v tom, že bude první svého druhu, ale určitě ne poslední. Jedná se o seminář o dezinformacích mainstreamů. Snažím se to na to dávat reklamu jako na politicky nekorektní seminář, protože tam opravdu budu hovořit bez obalu. Ne, teda sprostě. Ale budu jasně na rovinu říkat, v čem konkrétně ta mainstreamová média šířila takzvané dezinformace. Já teda doufám, že to nedělají na schvál, ale někdy mi to tak přijde. A můj průběh toho semináře bude spočívat v tom, že na konci byste měli být přesvědčeni o tom, že i mainstreamová média dokáže šířit celosvětovou velkou dezinformační kampaň, která má jasné, dokonce i fyzické a zdravotní následky. A že boj proti takzvaným dezinformacím není ve skutečnosti ničím jiným, než bojem za umlčení názorových oponentů a mediální konkurence. S kým byste měli odejít na konci toho semináře? A taky s tím, že jak tím pádem vlastně nemůžete věřit nikomu v podstatě. Jo, to je výborný. Jak to bude vypadat? Jako tam budou nějací řečníci, nebo jenom vy budete mluvit? Nebo řečníkem budu já sám. Vy sám? Budu mít jako asistenta připravenou prezentaci, moji první PowerPointku, takže to podle toho bude vypadat. Spíš bude o to, co budu říkat a veškerý zdroje budou k dispozici. Teď jenom dodám, že vlastně ten sál, to je Křižíkův sál v Českém svazu vědecko-technických společností na Novotného lávce 5, Křižíkův sál 319, třetí patro, kapacita 100, vyprodáno 50, takže kdyby někdo chtěl. Ta čísla se už trošičku začínají tenčit. A jenom kdybyste se náhodou chtěli zúčastnit, tak když si zadáte do prohlížeče incorrect.cz, takže INCRRO a tak dále, jako anglicky, tak vám tam jako první příspěvek najede velký nadpis dezinformace mainstreamu. Když si ten nadpis otevřete, tak vám vyskočí veškeré informace, které potřebujete k tomu, abyste se případně toho semináře zúčastnili jako samozřejmě divák. Dezinformace mainstreamu, hned první nadpis. Už to tady hledám a hodím to tady do toho, ne? Mm-hmm. A tam je samozřejmě vstupné, ale to vstupné poměrně symbolické, 50 korun. Je to pilotní díl, takže určitě bude mít své chyby. Zároveň jsem ho slíbil v roce 2021, když jsme měli s Matějem Gregorem tu akci na startovači. A tak já to beru tak, že vlastně ti lidé, kteří přispěli těch 1500 korun a že jich nebylo málo, tak vlastně zaplatili ten pronájem už dávno a tak těch 50 korun jenom pro mě takový to, že ten člověk snad ty peníze nedá jen tak, a aby prostě přišli ti lidé. A aby zároveň... Takže je tím to zvete. Tady je tím to zvu. Lidi, kdyby chtěli, tak to ještě řekněte jednou, kde to je všechno. Takže ještě jednou, je to 31. ledna. Co to za den? Je to středa. Je to od 17 hodin. V 17 hodin se otevřou dveře, v 17.30 to všechno začne. Je to až do večera, vlastně ten samotný seminář má hodinu a půl a bude tam prostor k diskuzi skoro hodina, takže tam budou otázky, odpovědi, budete se mě moc ptát, jak chcete, to znamená, že akce je vhodná i pro mé názorové oponenty, hlavně pro ně, protože taky bych jim chtěl ukázat, že ta jejich oblíbená česká televize ne vždy prostě šíří nejověřitelnější a nejdůvěryhodnější zpravodajství, prostě to tak není. A potom po té diskuzi můžeme třeba zajít na nějaké to
DeSantis právě vydal prohlášení, že odstupuje z kampaně a podporuje Donalda Trumpa. Mimochodem, to je novinka, kterou právě do chatu napsal Vašek. Takže já ještě ověřeno, že? Tak kde to je? Vy jste to překliknul. Ne, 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 to jsem překliknul, já jsem vůbec na to nepsal. Abyste si to užil. DeSantis je fakt jako dobrý týpek, ale myslím si, že jeho čas teprve přijde. Čtyřminutové prohlášení. A no, tak to je tím pádem jasný, no. Takže to má tím pádem v podstatě jistý, ty primárky. Tu kandidátem bude téměř 100% Donald Trump. Přemýšlím, co to může znamenat. DeSantisovci vlastně přestanou kritizovat Trumpa a mobilizuje se jeden z tradičních swing states, což je Florida, a ta je prakticky Trumpova. Jestli, pane Kubásku, nevytáhnou z někoho jiného ještě? Nemyslím si. Ne? Oni totiž vědí, že ta podpora Donaldu Trumpovi, jakkoliv je fanatická, tak je tak silná, že kdyby vyhrál jiný kandidát, tak to mají republikáni prohraný, protože Donald Trump by na Truth kandidoval samostatně, získal by 25% hlasů, prostě klidně. Vašku Metku, děkujeme. Tak. Já jsem vám do toho skočil. 31. na Novotního lávce, kdyby někdo chtěl. Takže 31. ledna od 17 hodin, Novotného lávka 5. Je to Český svaz vědecko-technických společností budova. Najdete to u toho jezu u Karlova mostu. Tam, jak je taková ta odbočka, jak tam jsou Karlovy lázně, tak vedle nich. Je to Znají, pamětníci znají ten pohled ze 100 koruny. Jo. Že jo? Jo. Jo, no. Zároveň je to ve třetím patře, je to místnost 319 křížíků sál. Kapacita je 100, prodáno je 50, vstupné je 50 korun. Samozřejmě symbolické. Symbolické, protože ten nájem je zaplacený těch 50, je jenom takový, jakože to je pro vás závazek a snad mi prostě ta třeba Ilmiket Trolley Farma prostě nepošle 5000, aby zaplatili všechny stupně a pak tam nikdo nepřišel, takže je to taková pojistka. Jak to bude dlouhý, když tam přijdu v těch? Když tam přijdete v 5, budeme tam do 8. Do 8, jo. To budu mít hlad? Chlebíčky budou připraveny. Jo, no tak to, tím byste měl začít, pane Kubásku, ale... No ne, samozřejmě budou to chlebíčky, na kterých budeme makat vlastně přes den s přítelkyní. No, ručně, pěkně. A nepotřebujete kontrolora výstupního? A kontroloru tam bude, doufám, 100? Jo, takhle. Takže to ještě pak na konci řekneme. Jedeme dál. Panu Metkovi děkujeme. Hana Dvořáková, díky za 2 kilo. Karel Luxík. Pan Luxíku, doufám, že se v tomto týdnu uvidíme. Já už začínám propadat nervozitě. Co mám dělat? Dívejte, co mi to dělá. Vidíte to? Dejte klikně na to chatovat třeba. Tak. Jo, jo. Tak pan Luxík s 2 kilem. Luboši, otázka na tělo. Zajímalo by mě, čistě hypoteticky, pokud by lidé v počtu vysokých 10 000 hlasovali v anketě, abyste vystoupil v říjnu na demonstraci, udělal byste to, pokud byste mohl říct svobodně cokoliv? Ale to je na vás. Na Luboši. No vy jo, ne? Vy byste, kdyby to bylo na vás, vy jste... Jo, to asi jo. Já mám tady... Samozřejmě, že bych vystoupil v okamžiku, kdybych měl pocit, že mám co říct. No jasně, přesně tak. Kdyby to bylo na téma, nevím, domácích porodů, tak tomu nemám vůbec co říct. Jako, protože já nikdy rodit nebudu. Jo, takže já bych na demonstraci na téma domácí porody třeba nikdy v životě nevystoupil, ale na demonstraci na téma vláda anebo takhle, tak to asi... To jste, pane Kubásku, ťuknul takovou zajímavou věc. Já nevím, jestli to takhle rychle najdu. Mě někdo doporučil, posloucháte audioknih někdy? Ty jo, jestli naposledy někdy před rokem. Audio... A to jsem možná ani nedoposlouchal. Audiokniha, já to tady nemám. Nějaký doktor Brit napsal nějaký Adam něco, knížku, a myslím, že se to jmenuje Bude to bolet, s otazníkem nebo něco takového. Porodník. A je to geniální. Jo. No, a já to teď poslouchám, jsem tak v půlce, a je tam tolik jako zajímavých věcí a hrozně vtipný, že já bych teda s inspirací z této knížky na téma domácí porod vystoupil.
No, to já právě. Odvolal bych se tady na tu knihu. Jo, tak to už možná dává smysl. No. Miroslav Mareš s dvoukilem. Díky Miroslave. Erika z Krášková. Z Krášková. Děkujeme za 5 kilo poradníka. Petr Beneš. Jsem již mnoho let registrovaným dárcem, pane Beneši, klobouk dolů. Nejplatnější pomocí by byla schoda pro darování dřeně, ale alespoň malý příspěvek. Říkáte to moc hezky, není k tomu vůbec co dodat, protože to je jako až dojemný. Babička Mary, děti by měly být zdravé, no jasně. Aspoň kapka do sbírky, držím Artikovi ostatním dětem pěst, snad bude líp. Babičko Mary, díky za to, dobrý večer a pro Artura, ať se vše vyřeší tím nejlaskavějším způsobem, píše Jan Ackermann. Díky. Jan Pětroš je tady taky, Martin Slabý, nechtěl by František udělat rozhovor s Michalem Šoporem. Michal je výborný. No, jako my to jsme se vždycky, měl, pane, já jsem se jako snažil vždycky a vždycky to nějak nevyšlo, že buď neměl čas, nebo... Musí to vychytat, když je no. Tady. Tak, jako já bych rád, on je fajn, jako on je fajn. Máte strašně... Mně se líbí, jak dělá ty rozhovory s těma Čechama žijícíma v USA a ty příběhy tam jsou zajímavý hlavně už v tom, že tam úplně bořej ty sny o tom, jak je Amerika jako dokonalá. Neříkám, že jako nejhorší, to určitě ne, ale opravdu k té dokonalosti má ten systém předaleko a dokonce jak se to liší stát od státu, že ty Spojené státy americké v podstatě opravdu jsou 50 téměř samostatných republik, nebo republik států v jedné republice. 52, ne? Nebo 52. A dokonce mi přijde, že ty státy USA jsou jeden vedle druhého svobodnější rozhodovat sami o sobě než členské státy Evropské unie. Jasně. Což je jako docela smutný, ne? Omluva velká. Máte pravdu. 50 států. Víte to. Kde jsem vzal 52? To je těžko říct. Není tam někde nějaký městský stát, který někdo považuje zvlášť, protože má svůj vlastní jako kdyby vládu nebo něco takového. Protože myslím si, že v seriálu Přátelé to řešili a tam jich říkali snad 51 nebo 2 taky. V seriálu Přátelé. Myslím, že to bylo v seriálu Přátelé. Je to detail, ale k těm, když jsme u Ameriky, tak musím teda vás moc pochválit. Já jsem tu volební noc americkou sledoval u vás. No a já budu dělat znovu. Jste mě ukradl jako těm velkým televizím a myslím, že spoustu lidí. No koukalo se... Byl pro mě velký důkaz. I ve 3 ráno se koukal třeba 1000 lidí. No. Bylo neskutečný. Velký důkaz toho, že se přelívá ta část publika k těm médiím, jako jsme my, jako jste vy a tak, že ne každý už je ochoten zobat to zrní České televize a podobných. Tak zdravím Xavera i pana Kubáska, Sváťa Kuřátko píše, Bůh ho žehnej za jeho službu našemu národu a zároveň posílám malý příspěvek pro Artura a hlavně, ať to dobře dopadne. Tak, to je důležitý. Olda Drak s 5 kilem, Oldo, díky. Ksaver, nejste sám, i já si myslela 52 států. Kolikátý byl prezident byl Trump? 45. Jestli mi neplete s tím jak. Antonín Bečka s kilem. Pane Kubásku, teď si dáme ukázku z pořadu pane prezidente, protože teď v týdnu, já jsem to v pátek vůbec nestihnul, protože tady byl hostem. Pátek jsem měl výjimečně hosta pana Bystroně z AFD, jo. Tak teď se podíváme, abyste věděli, jak vypadá poslední pane prezidente a celé to video už je na xtv.cz anebo na kanále YouTube XTV. Podívejte se. Jak si vysvětlujete, že současná pětikoalice na to tak tlačí? Já co to myslím, že část našich krajanů v zahraničí, kteří žijí v Americe, Kanadě, a což Austrálii, což jsou, myslím, ty hlavní země, tak prostě slyší na jednostranné
výroky médií o České republice, dívají se na to černobíle, mají strašně zkreslené informace. No a teď jim tam napíšou všechny americké časopisy, že ta minulá vláda je darebná a zlá a protibruselská a proruská a ta nová je bezvadná, napíše nějaká soudružka ve Washington Post prostě. No a ty lidi, tak já budu dávat hlas. Ten člověk neví prakticky vůbec nic o tom, co se tady odehrává, co jsou ty politické strany. Co pak oni ví něco o kauzách Stanu a pana předsedy Rakušana nebo a jeho dalších kolegů netuší. Celá česká veřejnost v posledních dnech sledovala jakési, promiňte, tanečky kolem pana ministra Jurečky. Ten údajně v ten nešťastný den 21. prosince uspořádal večírek a do časných ranních hodin, jako by se nechumelilo, se veselil s přáteli, což je nepříjemné pro řadu lidí, ale možná ještě nepříjemnější je ta spousta lží, do kterých se posléze zamotal. Kdyby takový pan Jurečka seděl ve vaší vládě, přežil by tam, pane prezidente? No tak jako já teď řeknu jednu. Já bych řekl, že by neměl přežít, ale jako prostě přijměme otázku principu koaličních vlád. Já si nedovedu představit, kdyby za mě v trojkoalici s lidovcema, jako vždycky s lidovcema, vždycky v naší zemi, prostě bychom chtěli vyhodit nějakého lidoveckého ministra, no tak v tu chvíli lidovci oznamují, že vystupují z vládní koalice a abych si to rozmyslel. Takže já si dovedu představit, že by to mohla být dramatická situace i za nás tehdy. Prostě to je problém koaličních vlád. A já myslím, že tahle ta koaliční vláda je neštěstím úplně par excellence a já věřím, že si dupou navzájem, že ne tohle, ty mě, já tobě a tak dále. No a tím ovšem obětí toho koaličního vládnutí je Česká republika. Tak, přátelé, pane prezidente, už 46. díl, je to na xtv.cz, určitě se na to podívejte. Co vy si myslíte, pane Kubásku, o kauze Jurečka? Ukázal, že má absolutně novou sebereflexi. Ten člověk měl odstoupit sám ve chvíli, kdy se na něj provedlo, že lhal. Ono je jako asi principiálně už jedno, že to je nějakou kalbičku. Jako kdyby předstoupil před lidi a řekl, já se moc omluvám, vím, že to je nevhodný, tohle, ale on u toho asi čtyřikrát zalhal. Naprosto prokazatelně. A vzhledem k tomu, že to je z pohledu toho, co se stalo, naprosto bezprecedentní akce a ta jeho reakce byla taková, že on o tom věděl od 4, v 7:30 o tom napsal twitterový status, takže jako pohodička, sice jsem jako člen nouzového štábu, ale jako dobrý, já si ještě dám pivíčko, to počká, ne? Pár mrtvol, že jo? Tak jako co? Tak a pak to potom napíše. A pak tvrdí, jestli to zvěděl později. Mně to přijde, že ten člověk by se měl chytnout za nos a sám odstoupit. Proto souhlasím tedy, jestli to je snad jeho česká sekce KDU-ČSL, která chce za každou cenu vyvolat sněm a odstranit ho z funkce a ten tlak sílí, protože je zasloužený. Ty lži, ta akce jako taková, i v diskuzích se lidi vyjadřovali v tom smyslu, že i dnes, který to začal, který to rozjel, tak dělá z komára velblouda, protože nikdo přece neukončil žádnou předvánoční akci. Jasně, sice je to vládní úřad a takhle, ale musíme být trošičku politicky tolerantní, ale ty lži prostě. To, že on tu akci neupustil. Měl tam ty zaměstnance nechat, ty úředníky, dobrý, dejte si ještě pivo, ale já musím jít na štáb. Dobře, ale něco hroznýho. Vy očekáváte od těchto lidí, že se chytnou za nos? Už ne. Jo. Ne. Jo. A to je to jako šílenější. Vemte si právě v tom Rakousku přece. Tam odstoupil na základě zmanipulativně sestříhaného videa. A tady se neodstoupí ani po takovýhlech věcech. A to zdaleka nehovořím o tom, že to podle mě vůbec není největší skandál, který tuto vládu provází. Jako. Mm-hmm.
Karel Luxík píše, znám váš postoj k demonstracím, šlo o zvláštní případ, kdy nezve pořadatel, ale navrhnou lidé. Nervozita není na místě, už se to rýsuje a bude to šavu. Nerýmuje se to s tabu, šavu, jak byl ten... No... Vítáme, už jsem hodil tabu. Pane Luxiku, doufám, že probereme osobně. Petr Románek s Voukilem, díky, Zbyněk Červený, píše Františku, držte se, rád sleduji vás i Xavera. A dívejte se, Karel Sláma posílá 5 000 korun. To se vidí málo kdy. Pane Slámo, velká poklona, díky a píše pro Artura. Super, díky. Tak Vladimír Šmidrkal, jak vás poslouchám, tak žádná dezinformace je informací a dezinformace, teď to vůbec nepřečtu. Jak vás poslouchám, tak každá dezinformace je informací a dezinformací se může stát každá informace, která o ní tvrdí, že je dezinformace. Aha. Už tomu rozumím. Takže každá informace se stává dezinformací. Aha. Když se dezinformace stává informací, tak se to... Být Sheldon Cooper, tak se to dá do skvělé matematické tabulky a sedí to na puntík. Ano. Existuje, opravdu bychom mohli dát příklad, kdy někdo sdílí informaci, někdo o té informaci sdílí, že je dezinformací, a tak ta informace, že je dezinformací, pokud se ta původní informace potvrdí jako pravdivá, je sama o sobě dezinformací. To je to. Ano, ano. Zbyněk Červený pro Artura snad to zvládne, díky. Dana Klimešová, taky a Mirek B. Pozdrav všem a malému zdraví. V mých 60 je pozdě se registrovat. Dík za vysílání, Marek a Barbara. Vím, že to je Barbara, už to vím. Pamatuju. Vy jste říkal Barbara určitě někdy jindy, že? No, já jsem si říkal, že to není překlep. Jo. Ale už jsme si to s panem Mirkem vysvětlili. Posílá 20 liber. No, jasně, tomu rozumím pozdě, ale a díky za podporu, nicméně já to mám taky tak, že pozdě, jo, v 55, ale jestli máte, no vy jste vlastně někde ve světě, ale pokud víte o někom, máte někoho v okolí, koho můžete přesvědčit, tak prostě to udělejte. Ještě jednou tady poprosím Pepu o ten web, kostnidřeň.cz, tam je všechno důležité a tady na tomto kanále a v XTV o této věci teď budeme, přátelé, často mluvit. No a je to potřeba. Je to potřeba. A to ani nemluvím o tom, co mezi tím přišlo na transparentní účet. Takže tady poděkuju taky panu Kreslíkovi, Jaroslavovi, inženýrovi, Jaroslav Sojka, Hana Štěpánová, Dana Navrátilová, Pavla Prchlíková, Ivana Formánková, Milan Štangler, Radomír Dolanský, Petr Havránek, Petr Marketán, Firanšek Radim Firanšek asi, Hana Podstavková, magistra Eva Domiková, Ingrid Holoubková, Dagmar Tomanová, Vít Rosnecký, kontrolujte mi, pane Kubásku, Petra Resková, Luboš Škrabal, pan Aim, Josef, Ondřej Doubek, inženýr Josef Fencel, paní Tvrzníková a Josef Nováček, Janu Zdeňka a Skrbek Radomír, a to už tam bylo odpoledne, tak to je během vysílání. Už jenom během toho vysílání jako odhadem nižší 10 000, super. Jak vidíte včerejší prolomení demonstrací v Praze pro Palestinu? Ptá se paní Kotlovská. Neviděl jsem. Tak. Ale pokud tam byla jediná hláška od řeky po moře, tak nelegitimní. Jarka píše, je to to samé jako se šifrovaným telefonem, se kterým si hrají děti. No? Já žádný šifrovaný telefon neměl. No, šifrovaný telefon vlastně má každý, je to úplně normální a byl zdarmo. Aha, tak jsme vlastně za ní zaplatili 10 000, ale v pohodě. Aha, tak byl se od sponzora, který byl spojený s Hlubučkem, ale dobrý. To je taky taková kauzička s tím. No, to je neuvěřitelná kauzička. Krásně to prokazuje, jak pan Rakušan si pojistil policii, jako, protože
On vlastně jako jediný ministr vnitra za celou historii samostatné České republiky vyměnil policejního prezidenta ještě před nástupem do své funkce. To nesmíme opomenout. Protože tady si trošičku zabuduju, co by kdyby. Říká se tomu whataboutismus, ale jsem stoprocentně přesvědčený, že stát se tohleto třeba za pana Babiše, tak je velký bordel. Už jenom ta výměna ministryně spravedlnosti, která ještě tehdy vůbec nic neprovedla a už proti ní byly demonstrace na Letné, tak tohleto prošlo absolutně bez povšimnutí. Kolik bylo pár týdnů po volbách a už šel za policejním prezidentem, kterého donutil k odstupu z funkce. No nechutné, už jenom to, že pár měsíců poté začalo vyšetřování kauzy Dozimetr. Vlastně všechno nasvědčuje tomu, proto neříkám, že to tak je, všechno nasvědčuje tomu, že si to ten Rakušan prostě měl proč pojistit. Pořád to máte, pane Kubásku, takže stáváte ve 4 hodiny nebo v kolik? Jo. Nicméně méně často. Já jsem chodíval 4 dny do práce, 2 dny volno, teď mám krátký dlouhý týden. Daleko víc času. Jinak tady píše Vladimír Šmidrkal, jinak vám fandím, ale z registru kostní dřeně jsem byl vyškrtnul v roce 99, jasný, díky. Mm-hmm. Nebude nakonec motivační finančně ocenit ve finále skutečného dárce kostní dřeně. Samotný zákrok je velmi obdivuhodný. Nebo absolvování toho zákroku. K tomu dojde paní, je to jedna z možností, paní Lenka Hošková a i na tento, o tomto kroku zítra budeme na poradě mluvit, ať tomu pomůžeme, jak to jde. Alena Pleváková posílá 500 korun. Tak, pane Kubásku, řekněte to ještě jednou. 31. já vám to nachystám dary od našich partnerů. Na Novotní Olávce řekněte to. Takže 31. ledna, příští středa tedy, od středy za týden, od 17.00, 17.30 to začne, takže prosím, přijďte včas. Novotná Olávka 5, budova... Příští středa. Ano, příští středa. Je to v budově Českého svazu vědecko-technických společností, 3. patro, místnost 317, Křižíkův sál a vstupné 50 korun, prosím, tedy na ten účet www.inkorekt.cz, hned první článek, veškeré informace tam. Pokud by náhodou se těch lístků prodalo o mnoho víc než 100, tak těm ostatním dám zprávu, že buď vrátím peníze, anebo dáme další termín. Tohleto je piloťák, takže je levnější, než asi budou ostatní, ale není to poslední seminář svého druhu a není ani poslední seminář na toto téma. Takže pokud jste mimo Praští, bydlíte daleko na Moravě, tak se uvidíme třeba za měsíc, za dva. Brno, Ostrava budou v pořadí. Hrníček, plecháček na stůl. Od našeho partnera Grand Café vynikající, pane Kubásku. Já miluju kávu. No já vím. O manérkách ani nemluvě. To je škoda jsou to mluvit. Jsou to jedny z posledních manérek, které tady máme. Čekáme na dodávku. Ale budete už teď jsou snědené. Jo. V podstatě. Manér jako mají fakt nejlepší. A podívejte se, odpleteme si CZ, jakou krásnou vlnu dostáváte. Teď jsou hodně v modě takový ty vysoký ponožky pod koleno, tak to tak na 2 páry určitě. No, to vám někdo uplete. Tak a ještě Karel Luxík. Tady píše a píše toto, jo? To je zajímavá zpráva, pane Básku. Já vám to hned vysvětlím, jak to pochopíte. Show je taková lepší show, jasně. V pátek jdu na oblídku do Top Hotelu, doladit věci pro 3D a potom si na to sedneme. Myslím, že se vám to bude líbit. A něco mi říká, že nám to Doník okopíruje na prezidentskou volbu v USA. Totiž pan Luxík je ten, který na 6. dubna, kdy máme tu velkou akci 7 let s vámi v Top Hotelu, která je v této chvíli vyprodaná, ale také zítra budeme řešit na poradě, jestli můžeme nějaké vstupenky ještě přidat, protože neustále chodí maily, mám pořadník a takový, jo. Ale těšte se. No a pan Luxík je ten, který tam zajišťuje tu techniku. Takže to bude ve velkém. Když tam bude nějaká virtuální realita? Nebo? Já nevím, ale... Když tam říká 3D, nebo... No to tady píše. No, ještě nevíme, co tam nebo nějaký videomapping s 3D brýlemi. No. Kdy vám budou lítat kopín píše kolem hlavy. V pátek, já jsem se zapamatoval, na oblídku Top Hotelu, tam to bude doladit věci pro 3D. No a myslí si, že to do někoho kopíruje. A tady všichni teď už pana Luxíka znají. Vědí, kde to mají reklamovat. Jana Kotlovská píše ještě, je zajímavé, jak se
selhání Rakušana ve střelbě na Filozofické fakultě schovalo za Jurečku. Je to zásadní selhání ministerstva vnitra. Tady jde hlavně o ten způsob komunikace, protože jestli ministerstvo vnitra selhalo nebo ne, ještě nevíme, protože vyšetřování GIBSu neskončilo a skončí kdo ví kdy, takže to je jedna věc. Druhá věc je, že ale existuje třeba video, kde vlastně policie vyhnala ty studenty z budovy Filozofické fakulty přímo pod mušku toho střelce, takže běželi směrem k řece a on je měl na balkoně pod muškou. Takže pár dílčích přešlapů, ze kterých se policie bude muset poučit do budoucna, tam určitě bylo, jestli se to dá považovat za selhání, nevím. Každopádně to, co Rakušan předváděl hned první den, kdy hned první den, pár hodin po střelbě, začíná hovořit o ruské trolí farmě, to je neskutečný, to je nechutné úplně. To je přišlo absolutně nechutné. To není přešlap, to bylo zcela schválně, zneužil střelbu s 15 oběťmi k tomu, aby opět začal hovořit o nějaké ruské trolí farmě. To je přišlo absolutně neskutečný. A druhý den vyzval média ke spolupráci a aby jako moc nekritizovali. Aby si jako moc neotevírali ty své drštičky. Jako kdyby si na něj vůbec nikdy otvírali, jo. Ale kdyby náhodou, nedělejte to prosím, já jsem pan Rakušan a mě jako nekritizujte, já mám těžké období. Já mám takový pocit, že to tomuto případu není konec. No, není. Tím to teprve začalo. Už jenom to, jak lhal, on vyloženě lhal na Twitteru v půlce loňského roku, kdy hovořil, že novela zákona o zbraních neobsahuje zpřísnění pravidel pro držení legálních zbraní. Dnes, pár dní po té střelbě, doslova na tom samém Twitteru napsal, že ta novela, o které mluvil v létě, obsahuje zpřísnění pro legální držitele zbraní. Ten člověk je lhář, patologický lhář, manipulátor. Tak. Přátelé, myslím, že jsem dnes během toho streamu stihnul poděkovat vám všem, kteří jste podpořili tady akci Artur. Děláte dobrou věc. Hodně zdraví Arturovi. Jenom na chatu to dneska dělá 27 216 korun a to ještě k tomu není přičtený transparentní účet XTV, ale ještě tady mezi tím přibyl pan Hanuš Císař, děkujeme, Jaroslava Čajová a Jaroslav Turoň, tak to taky díky za podporu. O všech podrobnostech vás budem průběžně informovat na tomto kanále, třeba v mém pátečním streamu, anebo přísně tajném u paní Karol, u pana Holce, kdekoliv. Pane Kubásku, díky za to, že jste přišel, těším se na příště a uvidíme se, doufám, 31. ledna na Novotného lávce v 17 hodin. Stavte se, bude to dlouhý, ale doufám, že zábavný a poučný večer. Poslední dvě slova mám. Dobrou noc. Dobrou noc.